Tak ahoj lidi, my vás zdravíme, dneska opět z kuchyně. Dobrý den. A na úvod ještě musím říct, představte si, že manžel ještě se šel oholit, než se šel natáčet, říkám, proč se jdeš holit. A on mi říkal, točíme krkonošské pohádky, takže je oholený, tak je doufám, že to oceníte. No, jo. Ne, to bylo jenom oholil jsem se, holítkem se na nohy, bo mi žiletky došly, tak jsem tam škubal. Do prdele. Že kuchtík jde kuchtit, takže... Takovou polívku, to bude polévka, z kuřat. Toto. Mrkev, je tam mrkev, petrželka. Jedna petržel, celer, kousek celeru. A dvě takové menší cibule. Potom bramborky. Rajčatka. Dvě rajčata. A teď tohle vemu. Tak. No. A teď si tam to... kůže, nebo ty nožky, tak jemně nechají opec přichytit. Mezitím si toto nakraju, ale jako abych řekl, všecko to bude na také kusy, třeba brambory, tohle bude. Takové větší kusy, že? Tak. Když se to tam přilepí, to vůbec nevadí. A teď to ještě z druhé strany nechám jemně. Jemně zatentovat a pak to tam celé do toho hodím, ale to až za chvíličku. A ještě dva česneky, jako ty proužky. No, že jsem byl tak rychle, že jsem to zapomněl nakrát. A je to tam tak blízko na pětu. No, to jsou ty česneky, jsou tři, bo jsou také malé prvky jenom. No, takže... Takže tři jsme dali zkoušky. Tak. Pár kuliček nového koření. Ještě jedný, myslím, tak. Raz, dva, tři, čtyři. Bobkové listy. Tak je, ale kousky to jsou. Kráčky. Pepř. Tak a alžice. Soli. Pertip. Tak, teď to tak nám prohrábnu. No. Dobré, vypadá to very good. To uvidíme, až to bude hotové. Cítím, že všechno syrové. Hej, ty tam jsou samé dobrutky. Co by se na tom zkazilo? Nic. No takže... a teď to budu vařit tak asi hoďku, nebo až prostě to maso... jakoby bude obrat, nějaké... nebo odlízat od kostí, no, nebo jak to nazvat. Vytahuju maso, jo, se rozpadá. Tak nechceš to něčím jiným než takhle to vytáhnout? Na prasaka. No. Dobré, moje volba, moje spalené prsty. Tak to máš na tu pokličku položen, no. A já to dávám, ať to nezaprskám, vždycky nadávaš, že jak vařím, tak dělám bordel. To se tak, tak to budu muset pouklízit, tak to je jedno, to už zaprskané, to už vidím přes ten telefon. Tak, jak tam jeden pan psal, jak se vaří, tak je vždycky bordel, no, takže... Jistě. Takže a já mám to, má manžel jako má malý bordel, sice já mu to průběžně uklízím, to kdybyste viděli mě, jak já vařím, jak já mám bordel. Počkej, kolik tam bylo těch nožů, pět? Pět nožek tam bylo, jo. Asi jo, no a teď kolik jsme měli bobkových listů? Myslím, že čtyři byly. Takže tady máme jednoho. No, myslím si, že, abych byl upřímný, že tam... Musí být prostě. Ale ne, že tam mám víc vody, než by tam mělo být. Jo, protože se tam dolívala voda, ale... No, uvidíme. A další? Takže vyloví se bobkové listy a pak se bude pokračovat. Zdá se mi, že vody je moc, tak to prostě odeberu, protože náhodou zdání klame, takže si to schovám. A já si myslím, že už bych asi nechala. Jo, dobré.
Však ta polívka nemá být kremová. Ano, a to je to, co jsem chtěl říct, že to není krem. Kremová polévka, jo, to se dělá. Šup. Má se to dělat na sporáku, ale tam jsem zasuvku nedal, jak jsem to... No, my máme zasuvky tady z té strany. No a mezi tím, jak se to mixuje, tak oddělím... Já vařit i vařit. Ne? Já vím. Plyn máme z Ruska, to je. Udělím maso od kosti, že? Jo. Takže vyzkoušíme. To není robate. Dobré. Dobré. Neobírám to úplně, bo nechávám něco psovi. A pak tam ještě přijde čerstvý kopírek, nemáme, ale ze zahrady máme mražený kopírek. Mražený kopr. Takže. Takže polívečka už je rozmixovaná. Ale teď je taková hustější, tak já si myslím, že tam ještě určitě bude muž přidávat tu vodu, protože ona nemá být kremová. Na jako je fakt hodně hustá. No. Takže polívka je rozmixovaná. Jo, je to taková, není to kremové, není tam nic, to je jenom prostě ta zelenina. Jestli to má někdo dát říčí nebo hustší. Můžeš to dořejit. My jsme tam z toho vývaru dali tolik, možná, že tam ještě něco dáme. Odebrali jsme, ještě jsme dovolili tak polovinu, ale no. Je to dobré, no prostě. Takže, teď. Teď si tam nasype obranem, co? Nasypu. Koščí necháme pro psa, nebudeme je žrat. A nebo že bychom chroustali po večerech. No. No. A už holky tam... už se vrátili, tak můžete slyšet. Tak. Zamíšáme. Kdo chce menší kousky, může si to na, jakoby nakrájet tak jako na nasekat jako na kousky nebo nakrájet, jo? Já jsem to otrhal. Takže promícháme. Je to trhané, jo? A je to takové celku husté už. Zase tím jsem to jakoby tak zhoustlo, jo? Že to je... Že polívka nám už je v říti, že? Ne, že je v říti, jako. Tak kopírek, vidíte, je takový chudák. Je z mražáku, no. Z mražáku, on jako strašně, rozmrzlý, tak... A strašně lepivý. No, jako nemáme čerstvý, no, tak jako... Ale má tam být čerstvý, no, tak... Jo. Tak ho tam... Míchami. A tak já nevím... Minutku... Ani ne, nebo minutku dvě maximálně. Necháme povářit. Nechat přebublat. Když si pak naberete talíř... To se má dávat do talíře. A buď, jak kdo má rád, někdo si tam dá smetanu, hustou, jakoby, a nebo zakyselou smetanu, jak kdo chce. Podle prostě, chuti, jo? Že? Podle chuti prostě člověka, jako, jo? To není jako recept, jako úplně světodarný, nebo to, a je to polský recept. Takže polívka už je hotová, mají manžel nabranou. No já bych tam nic nedával, někdo tam dával, zakysanku někdo, sladkou, teď tam nebudu hrabat, tak to... To nebudeš hrabat, tady to je tekutá smetana. Tady aha, to tak to ne, to... tak to má být hustá. To nechceš? Aha. Ne, to má být hustá. Já jsem si dala tady tuhle tu tekutou, to je 30%. Já vím, ale to má být taková ta... Zakysaná, tak. Ale ne, ale i normální jsou smetany takové ty husté. Jo, tak, aha, tak to jo, ne. Já prostě... jsem tady tu nalila na zimění a bylo to výborné, no. Ale i tak je to dobré, jak se tam dal ten kopr na závěr, jako tak to se zvedlo, to vystřelilo úplně, to je tak level, tak. Víš, že jako... To postaví jako, nebo jak bych řekl, kuřecí vývar. Já třeba nemám rád kuřecí vývar s nudlemi, ale tohle... Když je to rozmixované, jo, že? Je tam hromada zeleniny a je to z toho udělané tohle, tak to můžu kdykoliv. Ale když jsme to rozmixovali a jak říkám, byla tam jenom ta zelenina a to tak nebylo to jako špatné, jako nebylo, jo. Ale bylo to takové byl... normální, ale ten kopr, ten to vystřelil. Já jsem říkala, jsem zvědavá, jestli se to změní a fakt s tím koprem úplně perfektní. A jak je tam to maso obrané, máme tam vlastně těch... Pět paliček, já jsem se nemohla, jak se to jmenuje, pět paliček, je to i hodně husté, jako je tam fakt toho masa hodně. Já, ani člověk nemusí mít strach, že tam bude nějaká kost v tom. Z toho udělám mají burger, jestli chcete. No, to jo. Tak jo, lidičky, my se s váma loučíme. A moc vám děkujeme, že se díváte na naše recepty, respektive na manželově, jenom uklízím, on váří. Já se snažím. No, ale je to dobré, má to dobré vždycky. Tak se mějte pěkně, ahoj!